Studenti gymnázií Plzeňského kraje soutěžili o titul Gymnazista roku 2024. Z každé školy postoupili dva do závěrečného kola a celkovým vítězem se nakonec stal Jakub Turner z Klatov. Tohle jsem vůbec nečekal. Nenapadlo mě, že bych mohl tady v té soutěži být takhle úspěšný. Už jsem teda tady druhým rokem. Minule jsem skončil na 6. místě, ale nemyslel jsem si, že bych to letos do tak měl cvič. Tohle byla soutěž, která prakticky zahrnuje soutěž o všeobecné znalosti studentů gymnazií Plzeňského kraje. A musím říct, že ta soutěž tedy svým způsobem už pro ty, kteří se sem dostali, znamená, že něco umějí. Soutěže se zúčastnili studenti z 11 gymnázií zřizovaných Plzeňským krajem plus reprezentanti nestátního gymnázia církevního. Jak moc těžké bylo probojovat se až do finále? A je třeba podotknout, jsou to všeobecné znalosti. My máme řadu vědomostních soutěží, ale je to třeba specifické k jazyku nebo k nějakému oboru. Tohle to je všeobecná znalost, čili tam je matematika, český jazyk, dějepis, všechno prostě to, co tam je, a oni musí prokázat nebo prokazují skutečně úroveň určité znalosti, a je třeba říci, že jsou dobré. Druhé a třetí místo brali studenti plzeňských gymnázií Veronika Čiprič a Šimon Mařík. Všichni tři medailisté se shodli na tom, že jejich výsledky byly natolik vyrovnané, že vyhrát mohl kdokoliv z nich. V tom finále tak ty otázky samozřejmě byly osvědčené podle těch bodů a některé ty otázky za 5 bodů jsem vůbec nevěděl. Navíc jsou samozřejmě oblasti, ve kterých se příliš nevyznám, takže tam bych nebodoval, kdybych takové otázky dostal, ale jinak si myslím, že ty otázky byly celkem adekvátní úrovni gymnázia.